Takže zdravím všechny a vidíte do dalšího dílu Ultimate Epic Battle Simulator. Důvod, proč se opět se vrátím k týhle hře, protože konečně tady přidali Steam Workshop, což znamená, že všichni si můžou customizovat jednotky. A můžeme tady mít věci jako robot T-Rex, ale moje oblíbená věc, kterou já chci vyzkoušet, je YouTuber, anebo Baby Groot, protože to je strašně roztomilá věc a jsem zvědav, jak to zvládne proti robotovému T-Rexovi, nebo proti Stormtrooperům, anebo proti Combinu, jestli si je někdo pamatujete, určitě prosím vás dejte vědět, jestli jste hráli Half-Life, to má moje srdcovka, moje celé dětství. Každopádně, teďka hned na začátek bychom mohli začít z ostra. Co u koho vyzkoušíme? Hele, úplně na začátek bych tady dal armádu YouTuberů, proti komu to vyzkoušíme, proti něčemu neutrálnímu. Uvidíme, jak armáda 250 YouTuberů, víte co, 250 YouTuberů je málo, sakra, když YouTuberů minimálně v české scéně je tak 1000, takže dáme tak minimálně 500. A dali jsme to proti Spearmanům, jsem zvědav, jak se vypořádají. OK, na levé straně máme armádu YouTuberů, která se nespomněla úplně stejně, úplně celá, protože to jsem pochopil, tak já jsem to měl do arény, kde není úplně tolik místa, kolik jsem předpokládal. A na pravé straně máme armádu Spearmanů. Správný YouTuber umí i manuální práci, já tím pádem ale asi nejsem správný YouTuber. Uvidíme, jak se poperou. To bude pořádná bitka. Tak jo, běžte do nich, ukažte jim sakra. Co mluví? Vyříká něco ten YouTuber nebo ne? Ne, prostě jenom ukážu, co oni dělají. Můžete mi vysvětlit? Jo, oni boxují, ale oni jako, tak to je takový spíš prackování, než jako reálný. Tyjo, ty úplně, nedávej ty Spearmany. Jako, dává to asi celkem smysl, že o tom teďka tak uvažuji, že možná, to je strašně morbidní, že bude takový prostě kyni proti takovým mužným velkým Spearmanům. Oni je tam propíchali, o ne, proboha. Ach, chudáci, ježiši, ty dostali se strašně na prdel. Ježiš, tam leží kupa mrtvo. Ok, možná to bylo úplně nejlepší. Víte co, dáme ty YouTubery proti čemu jsou schopni reálně bojovat. Ok, tentokrát jsem dal proti YouTuberům něco, co reálně můžou porazit. Dal jsem tam bandu kuřat, jsem zvědav. Prosím vás, nesklamte mě, ok? Kuřátko snad jsme schopni ještě zabít. Dejte jim pořádnou facku. Ježiš, jak tady úplně ty peříčka. Ty vole, ty do nich jedou, podívejte na ně, ty se s tím vůbec nemazlí. Tak tohle byla rychlovka, what? No tady čekal, že to bude trvat trochu díl. Ok, co tady vůbec máme další, jo? Co bychom tady mohli vyzkoušet? Tentokrát já bych chtěl strašně moc vyzkoušet Baby Grooty, ale proti Baby Grootům bychom mohli dát něco jiného. Dáme... já vůbec nevím, evil zombíky? Ne, to je takový nic moc. Dáme proti jim footmany, ale možná těch grutů tady budu muset dát trochu víc. Dám jich tady, nevíte co, dám jich tady 250, z druhé strany možná dám jenom 200 unitů, protože mě úplně jasný, že Baby Groot možná toho neudělá úplně nejvíc. I když uvidíme, možná je to malá zabijácká mašina. O, ježišmarja, podívej na ně! Podívejte na ně, ty jsou tak krásně, takový maličci. Ještě ty ďábelský červený oka, co to je, proboha? Ale asi nejspíš takhle i měly vypadat, že? Jde mi pustit do boje, já nevím, já se jich bojím, proboha, doufám, že se jim nic nestane, tak jo. Běžte, uvidím, co dokážu tady s tím udělat. Wow, ok, pozor, já mám pocit, že možná jsem je trošičku podcenil. Můžete je prosím vás vysvětlit, jak tady taková malička, oni je úplně tam znásilnili. Ježišmarja, podívejte na všechno to krev. Tohle není úplně mírumilovný, jak se teda tváří, vypadají roztomile, ale tohle asi jsem je sakra hodně podcenil, podívejte, to byla taková rychlovka. Okay, dáme Baby Grooty tentokrát proti něčemu trochu silnějšímu, dáme tam 20 těch jednotek a vybereme modded unity, protože já tady mám, co bychom tady mohli tentokrát dát? Robotický T-Rexy, to bude rozhodně dobrý nápad. Kolik bychom jí tam mohli dát? Dáme tam víc těch robotických T-Rexů. Já vůbec nevím, kolik místa zaberou robotický T-Rexové. O, už se, že byste už spomnuli, ježišmarja, co tohle proboje je, můžete mi to vysvětlit. Prostě tak strašně vybrujete a rozhodně jsou trošičku větší, já jsem to možná trochu overkillnul, ale podle té velikosti nevypadalo, že budou podstatně o tolik. No, to jsou modded unity. OK, jdeme do toho. Co, oni po nich něco střílí totiž? To jsou šípy? Vůbec nevím, ale robotický T-Rex rozhodně nevyhrává teďka, ježišmarja, kámo. Dělejte něco, zašlápněte, cokoliv pro vás, jenom na ně čumíte, použijte svoje laserové oči nebo plamenomet, já čekám od vás velké věci. Okay, takže oni jsou rangeny, co oni normálně na ně střílí šípy nebo asi nějaký kořínky, mu něco takového, tak to mají geniálně vymyšlený, ale na druhou stranu T-Rexové, no tak, nesklamte mě. Zabili vůbec nějak, o ne, chudáci, šiši, jak se dívají úplně, je tak strašně líto, pomstěte se sakra, sundejte ty podělaný T-Rexe, no tak, a, mám ho pozesnout, já ho ovládnu, já jednoho z nich ovládnu, okay, pravým klačíkem se ovládá, že, ne, you've died, to je super, takže ten T-Rex je celkem nemilosrdný, zase tak dívám, hlavně jsou strašně velcí sakra,
Oh, tak vyhrávají, překvapivě. To jsem asi mohl čekat, že? Okay, na téhle straně necháme T-Rexy a z druhé strany bych strašně moc chtěl vyzkoušet Combine Soldiery. Uvidíme, jak se jim bude dařit. Možná jich tam dám trochu víc, dám jich tam teďka reálně, možná i 700 bych jí tam dal. Protože mě je úplně jasný, že budou mít zase opět problémy. Ok, na levé straně máme ty fibrující T-Rexy, to je fakt vibrátor, to není prostě T-Rex. A na pravé straně, nebo spíš teďka na pravé straně, máme kombajny. Oh, Half-Life 2, je to tak krásně, ty to úplně připomíná mé mladé léta. A všichni napište, jestli někdo z vás to hrál, to má nejlepší hra na světě. Tak jo, běžte, sundadu, kažte, je tady správný kombajn. Když pro paní vůbec nic nedělají, můžete to vysvětlit. Ten T-Rex, ani ty T-Rexové prostě to mají úplně podmázlý. Oh, tohle je hrozný, tohle je smutný, já se na tohle není nemůžu dívat. Sundali vůbec někoho, i když, pozor, ani to celkem teďka dožít, když se na to dívám. Kombajnové to dávají celkem dost, pro boha, to jsem teda nečekal, počkat, můžeme někoho pozesnout, já chci ovládnout. Já si chci taky zahrát za jednoho kombajna, pojď, střílej, o, ok, taky nic. Už se blíží z obou stran, pro boha, když to je taková klovající nestvůra. Někdo, že vůbec nic proti tomu nefunguje, můžu to zatlet. Dělejte něco, sakra, s těma kombajnama, neříkejte mi, že tohle bude všechno, co se vás vyvážně. K čemu jste byli, k čemu byl váš výcvik? Ale oni je prostě sklovali z obou stran. Vůbec nic jim... Ježiš, oni krásně zasáří ty T-Rexové. Ok, tak to ne, kámo. Tak jo, musíme jim tam dát něco, co je ekvivalentně silný. Oh, ok, dobře. Vypadá, že to bude asi celkem i velikostně vyrovnaný. I když na druhou stranu mám pocit, že asi spíš ne. Kolik vůbec má ten T-Rex životu? Já se na to musím podívat, protože on má... Wow, what the f... Můžete myslet, co jim dělají, že oni úplně nakopávají prdel. Oni je odhazují, jako kdyby byli nějakým cílem, to byla nějaká pití hračka. What the... Cože? Oni co... Jak je tak mohli rychle sundat? Tvoje, když oni jim dají facku, oni chcípnou, oni se ani nemůžou zvednout z té země. Nebo zvedají se? Ne, nezvedají, oni je tam čistí. Oni je čistí, jako kdyby vůbec neexistovali. Oh, já se na tohle ani nemůžu dívat, oni je úplně převalcovali, když to byla taková rychlovka. Dobrá, další bitka, která mě strašně moc sakra zajímá, jsou Resistance proti, nebo spíš Rebelové, proti Combine Soldierům, opět zpátky k Half-Life 2. Oh shit, podívejte na ně, úplně každičky je stejný, ale náhodou povedl si jim ten model, když se podíváte, fakt mě to připomíná. A i z druhé strany, jako vypadá to hodně podobně. Jsem rád, že se jim tohle povedlo, každopádně do bitky, ukažte jim 1000 vojáků proti 1000. Ale i když, počkat, co? Vy cože? Vy jste úplně všichni klesli, jak jste mohli tak strašně rychle prohrát? Můžete mi to vysvětlit? O, oni tady aj mluví dokonce. Asi slaví nejspíš svoje vítězství, ale tohle byla vlastně hrozná rychlovka, podívejte na ně, sakra, že oni vůbec nic nevydrželi. Ok, tohle je snad nejlepší věc a nejlepší nápad, který mě za sakra dlouhou dobu napadl, podívejte na to. Víte, co tohle je? Tohle je teroristický lizard. A bylo to úplně nejpopulárnější, měl to nejvíc hlasů, já jsem si řekl, sakra, tady tohle je prostě smysl života. Podívejte na ně, podívejte, jak jsou jako ovce. Připravení všichni umřít. Jak mají otevřený ty tlamy. To je hrozný, jak mají ještě ty zbraně. Ježová, jste připraveni. Počkat, jich je tady strašně málo, jenom jeden moment, hned se k vám vrátím. A ok, dobrý, tady tohle je daleko lepší, je tady aspoň trošičku víc těch lizardů. Mně přišlo, že tam bylo strašně málo, na levé straně máme naše lizardíky, kteří jich je 4000, a to je z pravé straně samozřejmě kombajny, který je 2000, takže jsem zvědav, kdo z nich vyhraje. Věřte do bitky, sakra, oh shit, tak jo, toho je tady trošičku možná víc, možná jsem to trošičku pře... What the f... Můžete mi to jestli, když oni je tak srovnali, jestli jsem... Oni, tyž tím, oni vůbec nic ne, jim nic neubrali. 10 000 životů má ještě jeden, to si děláte prdel, jak to, že tak strašně moc? Ukáž, můžu ho ovládnout, mě by strašně zajímalo, jaký to je být teroristický lizard. Ukáž, střílej. Střílí? Jo, asi jo, že? Wow. Nejlepší věc na světě. Dobrá, poslední a finálová věc, která mě zajímá, jak tahle krásná armáda lizardů to zvládne proti našim T-Rexům, protože jich je tady sakra hodně, jich tady 1000 celkem a když se na to podíváte, zabírají celkem velký území, takže uvidíme, jestli se jim povede zase opět tady vyhrát, protože minule mi přišli, že se s tím vůbec nemazlili. Oh shit, ale Mr. IG už zabíjí, už jich padá 50, ale stále drží. Ježíš, ten poker face je jich, podívejte na to, jsou připraveni, nevidí žádnou smrt ve jasných očích, vidí jenom svoje vlastní vítězství, ty si jdou pro to. Ježíš, tohle je hrozný. A jak ještě pálí, jo, ale jim je to úplně jedno, mě prostě drží na místě, nepouští svoje pozice, zatímco T-Rexové začínají padat pomalu, o ne, podívejte na to, ale drží se stále, jako nepouští, stále se nechávají, neukážou ani kousíček.
No, že by chtěli pustit. Ani kouzíček strachu neukázal svým oponentům, který jsou T-Rexové, uvidíme, jestli stále jestli tady ještě něco bude dít, protože mám pocit, že to tady možná Mr. Lizard trochu vyhrává. Už zabili 500 T-Rexů, zatím T-Rexové zabili jenom 50, 40 dokonce jenom těch Lizardů. Proboha, když tohle je tak strašně nevyrovnaný fight, to je jak nějaká světelná válka, podívejte na všechny ty flashy, které tady jsou. Běžte je dodělat, ukažte jim, co proto. Ukažte jim, kdo je tady hlavní. Hlavní vítěz. Ještě ty jejich nožičky. Jako nic, oni vytáhli prostě nějaký model. S tím, že ten model by neměl vůbec stát, ten prostě měl ležet. Nebo měl prostě být postaven na čtyřech, když to vidíte i podle těch nohách. Vůbec nemá takhle být. No, okej, no. Dobrý, tak je dodělejte. Zavol jsem, to je zajímavé, jak oni vždycky jdou jenom vždycky na ty boky a namačkají se tam na sebe, nasádlují se na sebe a doufají, že je vyhrajou. Když takhle to prostě vol nefunguje. Okej, okay, posledních pět už jenom, že... Wow, tak úplně celý to srovnali, podívejte radě. Vydávají nějaký jiný zvuky? Ne, vydávají normálně lidský zvuky. No, možná se nevydávají žádný zvuky, když o tom teďka uvažuju. Ježiš, tohle je hrozný. Lizardi nakonec vyhrávají, ukazují světu, kdo je ten lepší. OK, máme tady jednu z posledních epických bitek. Groot, maličkej Groot proti T-Rexovi. Kdo si myslíte, že vyhraje, podívejte na něj. Tady připraven bojovat, do toho strany máme ještě ten T-Rex. OK, no, jdeme se podívat. Ne! Ježišmarja, ten se to nezasloužil, ty parchante! Ty se zavraždil, ty se úplně zašlapl jako jednou hubku! Bitka, na kterou jste čekali celý svůj život, youtuber! Typický, váš typický youtuber proti vašemu Grootovi. Uvidíme, kdo z těchto dvou gigantů vyhraje, jste na to připraveni, tři, dva, jiné, já se srandu, jdeme hned do toho, běžte, vyhrajte! O můj bože, Groot ho sundává, nemilosrdnou smrtí, když vedle toho, když se to laguje, tak on úplně kompletně mu dal takovou facku, že on lehl prostě na jednu hranu. OK, každopádně tohle do mě bude oficiálně šateční, díky, protože si dívali, jestli vám tohle líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět víc, tak určitě lajkujte, budu se moc vážit, ale ještě mi díky se do plného konce a budu se vás zapotit dalšího videa, takže zatím čau.